Música, amor, te hará ciego. Kučí, jako vidíš malý kluk, kučí, jako jde, levo noga, super plus akcia. Jako change noga, mi bylo tam kašat malý. Bylo change noga, to no problém, nejde tak super, aby bude učit. Yeah. Oba dva noga, koni must change. Yeah. Jak samo jeden noga, umora, fini, must change. Mm. Ale to change, desno, musí už učit plus meter. Mm. Maličku křižovat. Ale levo noga, kurva, glivo. A bylo celý doba levo. Mm. Super, a tam kašat, ide druhý noga, no problém. Nervis koní. Porobo. Jedem, baba. Ale super by. Co ty myslíš? Ja, dobro. Bylo OK? Ja. Bylo kašat plus velký kolo. Jak ty kisíkaj, majt manžára otvon. Jedem, babi. Kera. Ale ja govorím malý plus, on ide plus. Koľko cena, ide bil všedu, treba, no problém. Nemusí korbáč, ide plus tempo. No, samo ruka, ale tu budí, hello baby, ide dobro. Erung babi.